první vlog. Bude to třeba vlog ze 2 dnů, ze dneška, protože ve škole děláme čerty, takže to už to poznám, co? A ze soboty, protože jedu na větrný tunel. Tak je ta kamera úplně jako blbě postavená, ale je 7:20 a já v 7:40 nějak musím odcházet do školy. Dala jsem si na černý čočky, aby to mělo takový ten efekt větší, chápete? A dá se si takhle prostě trošku červený stín a tak. A tady vzadu zase puším tašku se všema věcma. A jsem to zvědavá. Nevím tady, jestli budu moc něco jakoby natáčet, nebo jestli spíš budu mít čas, protože musíme stihnout 8 tříd za 4 hodiny. A teď uvidíme, jestli budu mít čas, ale určitě nějaký videa mít budem, takže nevím, jestli to bude přímo ve vlogu, ale no, to jsem než tak jakoby jenom pak ty videa bez třeba mýho mluvení nebo tak. Takže zdravím vás po několika hodinách. Už jsem doma. Můžete vidět. Dopadla jsem asi nějak takhle. Mám to úplně všude, prostě na náramkách a tak. Mám to i úplně všude na krku, za prstýnkami, za nechtama a všude. A mám strašně vyžení, jakože extrémní, protože mě asi od třeba 3. hodinu mi došlo pití a pak jsem 2 hodiny byla prostě úplně bez pití, měla jsem strašnou žížení, ještě vše bylo strašný vedro. Umírala jsem. Dělám si k obědu teďka teda rámen nudle a pak nevím, co půjdu dělat. Musím si vlastně uklidit pokoj nebo nějakou prostě jako uspořádat, protože tam mám strašně moc věcí jako přes sebe a strašně moc věcí, takže to potřebuju nějak jako probrat, takže to asi budu dělat potom, až se najím. A ze dneška nevím, dneska už nebude asi nic zajímavého, takže se asi uvidíme, když tak až zítra, možná ještě večer natočím nebo něco, až budu třeba uklidit ten pokoj, nebo něco, aby to bylo jako delší, ale tak se uvidíme zítra. Máme tady další den. Včera už jsem nic nestihla natočit, protože jsme pak, my doma totiž furt jako děláme Mikuláše, nebo naše mamka nám ho dělá, takže jsme pak měli Mikuláše a nestihla jsem jakoby pak už vůbec nic natáčet, ale už se asi nic jakože nedělo zajímavého. Dneska jedu do toho tunelu, ale nevím, co mám čekat, nebo jako chápete, prostě jsem na to mega zvědavá, takže teď jdu teda uklízet, protože jsem se s Artou včera domluvila, že on uvaří, že já tady uklidím. Teď půjdu uklízet a pak se půjdu už připravovat a pojedeme. Tenhle vlog byl strašně podle mě chaotický, ale už jsem teda douklidila, naobědvala jsem se a teďka budu mít takovou hoďku pauzu. Musím ještě tak se dělat s vlasama, protože jsem si že mi tam bylo dávat helmu, takže jsem musím dělat něco, nějaký účastník, který jsem povedal helma. A pak už se půjdu připravovat, takže vám to natočím asi až potom, protože teďka budeme prostě odpočívat a nic nedělat, takže mám pak natočím, jak se připravuju můj outfit a pak zbytek. Takže 3:45 a už se začínám připravovat, protože si potřebuji dělat něco s vlasama. Když jsem zašla pod tu helmu a udělám si asi jako copánek normální, akorát si tady udělám ty baby hair hezký a tak, chápete? Se mi to stejně asi pod tu helmu jako zboří, ale nevím, co bych si udělala a chci, aby to bylo taky jako trochu hezký, chápete? Jsem to uměla tam ve 4, myslím, a jdeme tam ve 2:45 nějak budeme výjíždět, aby jsme tam ve 3 byli, protože tam máme být hodinu předem, aby mi tam všechno vysvětlili a prostě takovýhle věci. Takže copánek už skoro jakoby mám a udělám si ještě tady ty baby hair, protože mě tady úplně všude, prostě mi to tady taká trčí a mě to jakože, prostě se mi to nelíbí, když to tam mám, takže si to nějak jako hezky jako zadělám. Už se mi to nějak nerozpadne jako nějak hodně moc, že bych to musela jako třeba přeplejtat, ale to si myslím, že asi snad má. No, copánek mám, potřebuji nějaká ze zadu. Vypadá to hezky, ale tady to vypadá úplně strašně. Takže to nějak asi doufám, že to ještě spadne trochu. Na mé baby hair mám takovýhle random kartáček.
udělám tady tutoriál, jak si to dělám, jo. Dnes říkala jsem stála jak na vlastně ten kartáček. A teďka tak to takhle nějak prostě random zakroutím. Teď to mám takhle nějak a to samý, nebo prostě něco podobně udělám na druhé straně, akorát tady mi to trochu jakoby spadlo, toho fina, což doufám, že to nebude jako vadit potom, nebo víte, že mi to jako tam nepoleze. Tady ta strana pátá už než ta druhá, ale a to tak zatím nechám, stejně si myslím, že se mi to ještě rozpadne, než odjedeme, takže si to zepěk, když tak předělám. Teďka se na tom žiju jako mega vajíčko, ale no, pak až budu ještě namalovaná a tak to bude vypadat jinak. Takže vypadám furt jak vajíčko, ale jsem to přepletla asi 10krát, jo, takže tak už to nechám a teď se namalovat, pak se půjdu oblíknout a pojedem. Jakože jsem nervózní, nebo ne, že se bojím, ale prostě jsem nervózní a jsem na to jako mega zvědavá, ale těším se na to. Myslím, že mi to přesvědčí, jakoby, abych jednou skákala třeba padákem. Třeba tady za pár let bude vlog z toho, jak jedu skákat padákem. Kdyby mi tohle někdo řekl třeba před 5 lety, nebo takhle nějak, že někdy bych chtěla skákat padákem, nebo že bych šla na něco takového, tak bych tomu absolutně nevěřila a nikam bych nešla. Takže už se oblíkám a ukážu vám můj fit. Mám teda basic černý tričko, takhle s krátkým rukávem a pak mám klasický černý legíny a moje krásné oranžové ponožky. Vemu si na to klasickou černou mikinu na zip, protože potřebuju něco, co se mi povejde pod tu kombinézu. A tohle byl fit, jakoby do toho tu kapotní spagám sundám jakoby džíny. Už mám, beru si tyhle basic, prostě černý. Akorát jsem si podívala škoda ještě tu mikinu, protože tam úplně všude chlupy a to není estetický. A to už tam mám a teď jsem udělám s sebou nějaké věci, bundu a pojedem. Ještě ne update, než odjdeme, změnila jsem si mikinu, protože jsem mi k tomu hodně sadla, jelikož se beru tady tu tašku, je to moje homemade taška, kterou jsem si udělala úplně sama. Takže já to si beru a my jedem. Už jsme tady, lidi. A je to tady moc hezký, koukejte, tamhle, koukej. Jo. Jo, tam to je. Takže už jedeme domů. Odletělo. A zatím to je nejmobil, protože můj jakoby mám plno místa, takže tak. A šla bych tam znova. Takže jsme v tom, v nákupáku. Koukáme na knížky a tak. Pak půjdeme na Mekáčes. Jo. Zapomněla jsem natočit konec videa, takže tohle je konec mýho dvoudenního vlogu. Doufám, že se vám to líbilo. Sice to bylo podle mě nějaký chaotický, protože se ještě musím tak nějak jako naučit, jak co kdy budu natáčet, ale doufám, že se vám videjko líbilo. Budu se snažit to sestříhat co nejdřív, aby se to co nejdřív mohla vydat. Budu ráda za like, komentář a follow a uvidíme se v dalšího videjka.